Ne, já si zaplatím ten bezedný nápoj. Jo? Bych si zaplatil bezedný nápoj, dá ti klímek, ty řekneš, že máš svůj. No běž tam s ním. A ne, že ona ti řekne to, že ne, a ty řekneš jo. Může říct, že ne. Co jsi nějak dobrý. To si musíme zaznamenat. Oni nevěřili, že to udělám. A já to i vypiju teda, já jsem bohužel neměl žízeň, ale... Aby vám to neproteklo, ale. Když jo? Jak to budete pít? No. Brčke. To jste první, kdo to vymyslel. Nebo vymyslel, možná, že někdo to vymyslel. Jsme to strašně si stěl, že nevěřili, že to udělám. To je pro vás, to To není pro nás. Já myslím, že jsi dostal za joke, jako. Skvělý. Tady budeme asi dlouho. Ještě na to máš 17 minut. Bych to vypadal takhle, ale on se ten klímek vratkej. už nešel ani víc natáčet. A trošku teče. Jak šla okolo, zastavila se. Ale zase mám 2 brčka teda. Blbý klímek, že to mě upadne brčka. Stál delší. Ty jsi má nějaký teleskopický. Kola? Běžná dávka koly, kolotaze. Měl panci pro 2, tak jsem musel dát panci pro 2 koly. Musí se napít tak, aby to bylo vidět na tom kelímku. Jo, tak jo. Hustý, normálně to myslí. Vypadá jak žádný. Smíš do toho foukat. Stačí jedno brčko. Ještě, že mám řízení 3 dny. Nevím, jak bych to vypil.